Zdravím a vítám vás u svého dalšího videa, tentokrát z Paintball arény Ostrov. Tato hra se hrála v režimu VIP, které bylo připoutáno kdesi ve středové hale a úkolem obou týmů bylo nalézt klíčky k jeho osvobození, odemknout ho a dovést ho do své vlastní startovní báze. Úkolem konkrétně mě a kolegy, kterého jste se mnou viděli vybíhat na začátku videa, bylo odpoutat pozornost nepřátelského týmu a umožnit našemu týmu nalezení klíčků a osvobození VIP. Doufám, že si video užijete. Pálí po mně, zkus vyrazit dopředu. Jo? Stáhneme to, na nás bude obíhat z knihovny. Thank you.
Vleze tam do dveří. Yes, go! Give out! Ale štípilo to jako se vyvolat.
Myslíš, jo! Zrákout, Jungs. Dobře, ty vole, hodně dobře jsme to tam udělali.